Tak tedy, přátelé, pokud byste chtěli vědět, co vám stará čarodějnice nachystala, tak se na to podívejte. Thank you.
Thank you.
co pro vás tato stará čarodějnice připravila pro rok 2023. Nemusí to být šperky zrovna velikosti tohoto balvanu na krku mého věku. Mohou to být jiné předměty, ale vesměs vycházejí z tradic původních šamanů té které oblasti, ze které kámen pochází. Takže nečekejte nějaké fantastik, bombastik, moderna, zajímavé volutky, krucánky, drátěnou fantazii, gotiku, vikingy nebo řekněme ezošperk. Můžete očekávat jen to, co skutečně dělali staří, ba až paleolitičtí šamani, čarodějnice, nositelé znalostí, a na jejich objednávku třeba i tehdejší klenotníci pracující s mamutovinou nebo s jantarem nebo s tím, kolem čeho čarodějnice šla, pocítila sílu, ohnula se, zvedla to, nebo jí to cvenklo do nosu, tak to utrhla. A když neměla prostředky zpracovat to sama, zadala tuto práci odborníkovi na tuto práci. Pokud ovšem taková čarodějnice byla zároveň odborníkem, byl výsledek ten nejlepší.